My jsme opravdu velmi rádi, že můžeme dnes přistoupit k přípravě koncertu Corpus Quarteta právě ve spolupráci s velmi erudovaným muzikantem, s Kurtem Neubauerem, který ho známe už pár let. V tomto případě jsme byli velmi rádi, když přijal naše pozvání na koncert s trombonovou skladbou. Je to skladba soudobého autora, italského autora Saglietiho. Zvlášť možná proto, že se snažíme ten program sestavovat z takových nekonformních skladeb, se toto dílo pro trombon a smyčcové kvarteto zvlášť hodí do našeho programu, kde mimo jiné zazní úprava Američana v Paříži od George Gershwina. Dnes máme za sebou první zkoušku a ačkoliv samozřejmě pro nás dílo neznáme, protože jak jsme se dozvěděli, se bude jednat minimálně o českou premiéru, tak jsme samozřejmě trošku netrpěliví a nervózní z toho, jak se nám to bude dařit, protože jak říkám, ta soudobá hudba má svá úskalí a ty typické atributy, které zahrnuje, je opravdu někdy těžké poměrně rychle obsáhnout. Spočívá v tom, že se zrychluje až do toho a tempa, kde to tempo spadne, spadne s tím. No, to naše první asi umělecké setkání mohlo být asi před 5 lety. No, tak to říkám, to opravdu podceňuji, to už bude čas rychleji sletí. Asi 10 let to může být. Protože my Kurta známe ještě z doby jeho opravdu začátku, z toho období, kdy studoval tady v Pardubicích na konzervatoři. A začínal se pomalu objevovat i co by výpomoc, jelikož jsme komorní orchestr ve Filharmonii. No, takže to bude pomalu těch 10 let. No a myslím si opravdu, nebo my všichni, že se jedná o opravdu erudovaného dneska už interpreta a my si té spolupráce s ním opravdu velmi vážíme. Dnes máme první zkoušku za sebou, moc se na to těšíme, protože je to hudba výborná pro široké publikum.